Ačkoliv se zdálo, že prodejna potravin v ulici doktora Edvarda Beneše v České Třebové bude pro zákazníky zachována, blíží se termín jejího uzavření. Záchranný projekt, který měl přinést také změny v rozmístění poboček České pošty, totiž zkrachoval. Zmínka o hrozbě uzavření prodejny Konzum takzvaně na Skalce se objevila letos na jaře. Provozovatel plánované ukončení činnosti odůvodnil dlouhodobou ztrátovostí. Naděje na záchranu světla v podobě projektu Konzumu České pošty a města Česká Třebová. Zmíněné strany jednaly o možnosti zachování prodejny v případě, že její součástí bude pobočka České pošty. Ta jednání nakonec nevedla k úspěšnému konci, to znamená v současné době pošta partner nebude v Konzumu. Bohužel se to nepodařilo, hlavně z ekonomických důvodů, kde vlastně ty tři strany nenašly nějaké řešení, které by bylo ekonomicky únosné. Nepříznivý scénář se tak v nejbližší době naplní. Z ekonomických důvodů předpokládáme, že k 25. srpnu by se prodejna uzavřela. Co dál, to nevíme, v tuto chvíli nemáme nějaké náhradní řešení. Nás to velmi mrzí, ale my jsme vyčerpali všechny možnosti, jak do tohoto problému zasáhnout a v podstatě tuto smutnou zprávu pro nás teda bereme na vědomí tak, jak je, bohužel. Zatímco o dalším osudu budovy prodejny se rozhodne v budoucnu, v tuto chvíli je jasné, že se neuskuteční navrhované změny týkající se uzavírání a přesunu poštovních poboček. Česká pošta nicméně bude pokračovat v rozsahu poboček tak, jak bylo ještě před jednáním s Konzumem. To znamená, že žádná pobočka se ní v České Třebové rušit nebude. Obyvatelům města tak zůstávají k dispozici pobočky na náměstí Jana Pernera v ulicích Klácelova a Havlíčkova.